já vítám Berany u vašeho intuitivního vzkazu. A my se podíváme, a jaký vzkaz a vám chtějí předat karty. Já jsem vám vytáhla Pavla Benátčana. Tak. Dále si ještě tarot. Berani, ochotně sdílejte své dary. A tady tahle intuitivní zpráva, která mi chodí, je ano, buďte otevření, sdílejte své dary, sdílejte, co si myslíte, že můžete dát. Ale a Berani, moudře, opravdu moudře. Já cítím jednu věc, že vy musíte být velice rozvážní, kam tu energii dáváte, komu ji dáváte, co chcete nabízet, protože tady a v rámci vás, vy tady šíříte tu energii, vy jste tady zdroj. A já cítím, že ne každý si zaslouží tu stejnou verzi energie, kterou dáváte. A já mám takový pocit, že není to součást toho, že byste měli nosit určitou masku, nebo že byste měli být neupřímní nebo falešní. A to už je názor opravdu druhých. To, co já vidím, je, že opravdu ne každý asi zaslouží tu stejnou verzi vás. To znamená, že když vy jste tak jako pozitivní, nebo když vy máte, řekněme, ten dar, a který z vás srší, ta energie a ta ochota, ta sdílnost, kterou vy můžete cítit, ale ne každý si to tady zaslouží. A ne každý si zaslouží vás vidět v této energii. A já cítím, že tyto energie, které vy se stáváte právě tím zdrojem, že musíte skutečně opravdu kalkulovat. Jo, teď to bude znít hodně divně, ale vy budete muset kalkulovat, jakoby kdo má právo být ve vašem životě a slavit s vámi úspěch, slavit s vámi, řekněme, ten kus dortu, který budete sdílet. A musíte si opravdu vybrat, jestli tuhle verzi, a jestli na tu párty života, jestli mají opravdu ty lidi vstupenku. Protože někteří přijdou bez vstupenky a někteří se budou muset prokázat vstupenkou. Takže tady je spíš takové u vás taková jakoby rada. A cokoliv sdílíš, tak buď kalkulativní, opravdu kalkulativní, komu tu energii dáš, komu, s kým co budeš sdílet. Protože ne každý dokáže, a řekněme, tu energii ti vrátit zpátky. Ne každý s tebou bude a sdílet svůj úspěch. Ne každý s tebou bude sdílet své štěstí. A tady je taková rada. Buďte opravdu pozorní a sledujte a lidi kolem vás. A sledujte ty lidi kolem vás, když vám se dějí hezké věci v životě. Kdo s vámi skutečně slaví, protože tam to dokážete rozpoznat. Vy potřebujete odevzdat, opravdu odevzdat a určité přesvědčení, které máte. A že si vaší verzi zaslouží každý. A ne, nezaslouží. Opravdu ne, nezaslouží. Protože já cítím jednu věc, že vy musíte být opravdu kalkulativní a opravdu vědět. A ano, s tímhle člověkem můžu být naturální. S tímhle člověkem můžu dát cokoliv, a co já se přeju. Ale prostě u určitých lidí vy budete muset zastavit takovéto přesvědčení, že
jste takový a takový a že každý musí vidět tu stejnou verzi vás. Ne, nemusí. Protože to je právě ten, to je ten kámen úrazu u vás. Kámen úrazu u vás je v podstatě chvíle, kdy vy máte pocit, že vy jste prostě autentiční, že ke každému se budete chovat stejně, ale ne každý si zaplatil vstupenku do vašeho života. A tam budete muset opravdu sledovat. A opravdu to. A sledujte lidi, kteří se opravdu těší z vašeho úspěchu, kteří dokáží být ve vašich radostných chvílích, ale zároveň lidi, kteří s vámi jsou i v těch nejkritičtějších okamžicích. A tam je vaše opravdu odpověď, s kým můžete sdílet, ke komu můžete být upřímní. Vy musíte znát určité hranice. Ale hranice tady v tomhle případě nejsou jakoby přímo definovatelné. Ty hranice jsou třeba takové, že ne každému budete třeba sdělovat své úspěchy. Že ne každému musíte říkat pravdu, že ne s každým musíte sdílet svou energii, ne, nebo že ne s každým, každý o vás musí cokoliv vědět. Tady je ta hranice u vás taková, jakoby mé nejlepší momenty v životě mají vidět jenom ti lidi, kteří už obstáli v těch, řekněme, méně šťastných chvílích v mém životě. A ty, ve kterých ty, kteří si to absolutně zaslouží, a hýřit mou energií, dávat mojí energii, čerpat z ní, těšit se z ní, svítit se s ní, a kochat se s ní a cokoliv, tak ti to lidé si zaslouží. Proč? Protože, jak říkám, je to jako kdyby vy jste měli pocit, že na tom není nic špatného. Jo, třeba sdílet okamžiky svého života a vás by třeba vůbec nenapadlo. Ale jak říkám, proto cítím, že tady máte být více kalkulativní, protože ne každý, kdo vidí, že se vám třeba daří, anebo že máte jakoby štěstí, nebo cokoliv, ne každý si to zaslouží vidět. A proto cítím, že některé věci si máte nechávat braně pro sebe. A ta hranice tady je opravdu, ne každý o vás musí všechno vidět. Některé věci byste si měli nechávat opravdu jako tajemství. Ne každý si zaslouží vědět vaše problémy a vaše radosti nebo vaše úspěchy. Tady musíte být hodně kalkulativní, komu co budete ukazovat nebo globálně, jako ve světu. Proč? Protože mnozí lidi můžou tyhle věci použít potom proti vám. Protože, jak říkám, tam není jakoby žádná jakoby hranice. A ty hranice, já cítím, že si musíte držet, být hodně teritoriální. Být hodně teritoriální, ať už je tohle zpráva pro brany nebo pro ty lidi, kteří z brany jednají. A tak je to opravdu takové, nemusí o nás každý vědět úplně všechno, anebo musí být více taková jakoby diskrétní, když přijde na to, co pozitivního chci sdílet vůči třeba druhým lidem. Protože, jak říkám, ne každý si koupil tu vstupenku do vašeho života. Takže, jak říkám, tady musíte odevzdat takovéto určité přesvědčení. Já se chci světu ukazovat taky, jako kdo jsem. A nechci si třeba na nic zrát, což je jakoby dobrá vlastnost. Ale, jak říkám, ne každý si zaslouží tu vaši stejnou verzi. Tu stejnou verzi bude velký rozdíl, jestli si to zaslouží, řekněme, váš partner, partnerka. A bude úplně jiné, jestli si to třeba dovolí někdo, a kdo třeba po vás pokukuje, nebo třeba kolegyně z práce, kolega z práce, nebo váš šéf. Ne každý si zaslouží tu stejnou verzi vás. To znamená, že vy se nemusíte cítit vinni za to, že řekněme, v nějaké jiné skupině se chováte jinak a vůči ostatním lidem se chováte jinak. Vy nemáte co světu vysvětlovat, proč se tak chováte. Protože je to úplně naturální a úplně přirozené. Protože čím víc diskrétní jste, tak o to víc vy pečujete, vy opečováváte jakoby svůj svět, ve kterém jste šťastní. A chráníte tak nejenom sebe, ale chráníte i ty druhé a chráníte ty lidi, kteří vás skutečně milují a byli v časech, řekněme, temné. Proto to děláte. A proto byste tam ty hranice mít skutečně měli. Protože, jak říkám, je to jako kdyby vy jste měli pocit, že je to tak a tak a to přesvědčení musíte opravdu úplně zrušit nebo vyměnit, nebo změnit, pozměnit,
Protože, jak říkám, je to jako kdybyste tím jakoby ohrožovali ten svůj svět nebo ten svůj systém, který prostě funkční je, ve kterém nejsou žádné mezery, žádné mráčky. A jak říkám, ne každý si to zaslouží vidět, jestli se vám daří, ne každý si zaslouží tu stejnou dávku energie od vás, pozornost, lásku nebo něco takového. Zvlášť v rámci opravdu těch lidí. Tady je to konkrétně, buď moudrý ve smyslu, jakou energii dáváš různým lidem, protože ne každý si to zaslouží. A ta moudrost tady pochází z toho, že ti lidé, kteří dostávají tu stejnou verzi vás, kterou si absolutně nezaslouží, můžou být právě ti lidé, kteří vám potom naruší tu část toho života nebo tu část toho vašeho světa, která je ještě v pořádku. Takže, jak říkám, proto je tam taková určitá diskrétnost. Mám tady hranice, nemusíš o mě vědět všechno. Nemusíš vidět, jak moc šťastný jsem, nebo nemusíš vidět ty a ty věci, protože ty si nezasloužíš tuhle vstupenku a já tam mám prostě určitou zdravou hranici. Takže, milí berani, já cítím jednu věc. Já cítím, že nechte si opravdu krásné pozitivní zprávy, věci, které se vám dějí krásné, nechte si to opravdu jen pro ty lidi, u kterých víte, že už jednou obstály ve vašem životě. A jak říkám, držte si určitou hranici od lidí, které třeba znáte dlouhodobě, ale nikdy neobstály, nebo si opravdu nezaslouží tu stejnou dávku energie. Tady chráníte sebe. Ale jak říkám, tady tím chráníte nejenom sebe, ale chráníte i lidi, kteří jsou vám opravdu nejblíže. Chráníte i je. Protože je to jako kdyby tady byla určitá jakoby neférovost. Právě, že jste příliš, řekněme, optimističtí a chcete sdílet svou radost. Chcete sdílet jakoby své štěstí nebo chcete sdílet svůj optimismus. Jakoby ukazují světu tu svou pravou tvář. Ale jak říkám, ne každý si zaslouží vidět tu vaši pravou tvář. A víc budete šťastní, když, řekněme, zamezíte určité informace o sobě. Nebo budete chránit tu svou energii. A tím si zachováte a uchováte prostě větší štěstí a zajistíte si, že to štěstí bude prostě neporužitelné, protože nebudete mít, řekněme, predátory zvenčí. Nebudete mít, řekněme, nános nějaké negativní energie nebo spirituální útoky nebo cokoliv. Takže pokud slavíte, řekněme, nějaký úspěch, nechávejte si to pro sebe. Abyste potom nepřitahovali opravdu, řekněme, zlou energii, závistivou energii, protože ne každý se opravdu těší z úspěchu druhých lidí. Takže držte si své úspěchy v privátní zóně a já vám garantuju, že si to štěstí déle uchováte.